do piče. Zápas mezi Spartou a RBSS se v první polovině hry nesl v duchu bravurních brankářských zákroků a promarněných tutovek na obou stranách hřiště. A jak jste se s klukama dali dohromady? Hrajete třeba nějak deal nebo jste se nějak na škole potkali? To organizuje ten chalan, také fotbalky dvakrát do týždňa, on nás dal dokopy všetkých a tak to teda zhráme, no, tento rok prvý. Dneska vyšla forma určitě. Do začátku to tak nevyzeralo, ale druhý polčas jsme věci zabrali, boli jsme důraznější, dali jsme góly. Hlavně na to tam padalo, takže to bylo super. A jaké jsou vaše cíle pro sezonu? Chcete vyhrát nebo třeba je, úspěchem bude i postup do playoff? No určitě chceme postupit do playoff a dále uvidíme, no. Snažit se to vyhrát celé. No, tak hodně štěstí. Díky. Tak to bylo hodně. Ve druhé polovině hry zabrali zejména borci z RBSS a nasázeli Spartě 6 gólů. Sparta výsledek stačila pouze korigovat dvěmi brankami. Druhý zápas skupiny A mezi týmy Premrhané Talenty a Univerzita obrany se hrál od začátku ve vysokém tempu a šance střídala šanci. Časem však začali armádní hoši své soupeře přehrávat a jeden ze tří gólů, který se jim podařilo sítit v první půli, byl i nádherný gól na 10 nahrávek. Po změně stran začali Premrhaní Talenti hrát jako pokropení živou vodou a snížili na rozdíl jediné branky. Bohužel pro ně konečnou tečku za nadějemi alespoň na jeden bod učinil ve 44. minutě svým druhým golem v zápase Koudelka Matěj a tak si mohli vojáci zahřovat svůj oblíbený pokřik. Vyšel Jano přes potok! Vyšel Jano přes potok! Ztratil vajce aj kokot! Ztratil vajce aj kokot! Išla jině s grablami! Išla jině s grablami! Grabla kokot s vajcami! Grabla kokot s vajcami! Zápas skupiny C mezi borci FK Beznaz Nezačnou a Lazio Rum měl svého jednoznačného hrdinu. Brankář Milan Procházka svými skvostnými zákroky a brilantním čtením hry vytvářel dostatek prostoru pro své spoluhráče, aby skórovali a zároveň přiváděl soupeře do stavu zoufalství. No, jako golman tak do dorostu jsem chytával v Moravských Budějovicích, hráli jsme krajský přebor. Teďka tam momentálně od dorostu hrávám stopera a teď zase máme problémy s golmanama, tak poslední asi dva měsíce se vracím zpátky do brány a začínám chytat ztracenou formu. Tady jenom čistě chytám, že neměli golmana, tak tady jsem začínal, ale, nebo tady jsem čistě jenom to, aby chytal, ale vracím se do brány na velkým hřišti. A chodíš hrávat pravidelně tady? Chyběl jsem za celou dobu asi jenom jednou. Ačkoliv Lazio Rum svého soupeře přehrávalo a přestřílelo, nepodařilo se hostům skórovat více jak dvakrát a místy to vypadalo, jako by si Procházka v braně vystavil zeď. Do listiny střelců výraznějším způsobem promluvili odvarka Vojtěch a Boháč Petr, kdy si oba připsali po dvou trefách. Poslední zápas tohoto magazínu nenabídl zrovna oku lahodící podívanou, ale srstnatý výkon outsiderů z Derniery FC je potřeba ocenit. Jsme tady parta kolem právnické fakulty a pokud nejsme ze školy, tak se známe kamarádi kamarádu, jak to většinou bývá. Cíle, každoročně se snažíme dostat se do playoff, nikdy se nám to zatím ještě nepovedlo z prvních příček. Na druhou stranu není se čemu divit, jsou tady lepší týmy a když se to playoff povede, tak to bereme vždycky jako úspěch. Imperium je nad váma v tabulce, takže považuješ dnešní výsledek 1-1 za úspěch? Rozhodně, zejména při těch okolnostech, které byly,
A vzhledem k tomu, že jsme nastupovali v 7 hráčích v poli a golmanem a končíme jenom s 5 hráči v poli, protože jeden hráč musel odstoupit asi po 3 minutách a já jsem odstupoval na konci prvního poločasu po zranění, tak v 5 hráčích v poli to byl naprosto heroický výkon a 1-1 berem všema 10. Soupeř nás celou dobu tlačil a možná jsme remizovali trochu nezaslouženě. Na druhou stranu, na to se historie neptá. I v tomto zápase se vyznamenal zejména brankář. Štěrba Martin kromě vynikajících zákroků obětoval i kus svého těla, aby zabránil gól, což jsme ocenili a na jeho památku a čest zákrok se stříhali vícekrát. Pro Muni TV Jakub Mesároš a Pavel Golasovský.